bestens. Halten Sie sich zum Absprung in 2 Minuten bereit. Könnten Sie bitte das Tor öffnen? Ich habe eine eilige Lieferung. Entschuldigung, aber die Straße ist gesperrt. Jak uzavřena? Jinudy se přece do Peterbornu nedostanu. A právě proto je uzavřená. Kvůli zvýšeným bezpečnostním opatřením nebude během příštích 24 hodin do okolí vesnice Peterborn povolen vjezd žádnému vozidlu. Napřímý rozkaz generála von Stauffa. Ale tahle zásilka je pro generála von Stauffa. Je to 6 beden sýrů a párků pro důstojnickou kuchyni. Zavolejte mu, jsem si jistý, že nás nechá projet. Promiňte, ale tahle cesta je uzavřena. Vás? Kvůli zvýšeným bezpečnostním opatřením nebude během příštích 24 hodin povolena žádná rádiová komunikace v okolí vesnice Peterborn. Není přípustná žádná výjimka. Napřímý rozkaz... No jasně, napřímý rozkaz generála von Stauffa. Podívejte, za tohle neponesu zodpovědnost. Já se odsud prostě nehnu, dokud mě nepustíte dovnitř. Jak je libo, ale budete tady trčet až do zítřka. A co mám jako dělat s tím sýrem? Nevím, namazat na chleba.
ist dort unten los?